Jsme u vazného trámu, z hlavy vazného trámu, tady je vidět teda na první pohled, je tam hnileba. A chci vám ukázat, dívejte, tomu se říká kostkovitý rozpad dřevní hmoty, způsobují houby hnědé hniloby a takhle velké kostičky jsou jedním ze znaků výskytu dřevomorky. Tady je těžko říct, už je to suché, není to aktivní, nad tím je ta střecha spravená, takže už do toho neteče. Na druhou stranu takhle uvnitř prvku většinou působí trámovka skrytě, tu vrchní vrstvu nechá, aby byla chráněná a rozežírá vlastně ten vnitřek. Tady by to rozřešil až mykologický rozbor, nicméně tohle je teda opravdu velké kostičky.